Hezký večer, vážení a milí přátelé. Od mikrofonu vás srdečně zdraví a vítá Iveta Richtaříková ze studia Lípa Praha, Svobodného rádia. No a protože je 18 hodin, tak je pro vás připraven pořad Letem světem internetem. Ten dnes začneme na serveru Parlamentních listů článkem z 12. srpna, který má titulek Zničili jsme výchovu dětí, zničili jsme rozmanitost přírody i hospodářství. A teď se divíme, že není voda. Uznávaný biolog Ziegler ukazuje, jak to všechno souvisí. Je to rozhovor, takže začneme hned první otázkou. Spalující horko. V historii planety jistě nic extra. V novodobé české historii ale problém na problém. Bude hůř a spasí to legislativa, například návrh, aby obec či města mohly do privátní studny? Pokud si pamatuji, a to jsem teprve z generace Husákových dětí, tak po městech byly obecní pumpy. Ty se ale vytratily, třeba na úkor privátních bazénů nejrůznějších velikostí, ptá se redaktor. A odpověď? Je příšerné horko, alespoň se mi to tak jeví. Myslíte si, že je vhodný čas na rozhovor? Vždyť to horko umrtvuje všechny naše smysly. I já pamatuji obecní pumpy, kašny a podobně, kde byla vždycky k dispozici voda pro všechny a obecní policista a později příslušník SNB dbal na to, aby ji někdo neznečistil. Pravda, takové horké dny pamatuji ze svého života jen zřídka, nebo jsem je tolik nepociťoval, jsem mladším. Ale také byly. Třeba v roce 1960 a potom v roce 1961. Vždycky se mi podařilo parádně si spálit záda. To víte, v uvozovkách keltskej potomeček. Ale vážně, asi bych nebyl proto, aby se veřejnosti nabourávalo do soukromí, ale i soukromé studně by měly být pod kontrolou a nemělo by se z nich čerpat do soukromých bazénů. Působí to velký úbytek podzemní vody a doplácejí na to veřejné zdroje. Ale takových věcí je více, například zpevněné plochy, totální odvodnění krajiny. Jedním z důvodů nedostatku zemědělské půdy a podruhé třeba ze strachu z povodní vybetonovaná a kamenem vyložená koryta odvádějí rychle vodu z krajiny, aniž by se měla šanci vsáknout. Před dvěma roky přišlo Ministerstvo životního prostředí s dobrým nápadem obnovy drobných vodních ploch v krajině. Od té doby čekám, kdy se něco takového v krajině objeví, včetně vysázení zeleně a obnovy luk a mezí. Na to by měly být dotace a ne na pěstování řepky, kukuřice či sóji. Té teď budeme mít z USA dost a dost, i když poněkud dražší. A co mokřady? Ty také volají po obnově. Místo toho se ovšem staví drahé byty a ještě dražší silnice. Města se zahušťují a místo zeleně v okolí domů a v ulicích se zavádí do bytů klimatizace, která rychle zvyšuje už dost úděsné teplo, dusno a přízemní ozón ve městech. Otázka. Také kůrovec nám dělá pěknou paseku a to prý se vysazují nejrůznější listnáče. Na druhé straně jsem slyšel od firem skupujících dřevo, sázejte si, co chcete, ale vozte nám smrk. Takže se stejně jen řekne A, pak už ne B, ale třeba F a tím to hasne. Já jsem to sice neslyšel, ale faktem je, že listnáče rostou pomaleji než smrk a většina dřevařských firem na smrku založila svoji existenci. Ty firmy by měly myslet na budoucnost a vláda by měla pevně a tvrdě rozhodnout o změně v poměrech vysazovaných stromů a ty poměry by měly akceptovat místní podmínky. Až si myslím, že by o tom, co se bude v revíru vysazovat, měli rozhodovat samotní hajní či fořti. Ale to by museli nějací být, protože je jich hodně málo. A po revíru nechodí, ale jezdí autem.
ještě k rozhodnutí vlády. Možná, že by se mělo vzpomenout, jak Čechy vypadaly před nástupem Marie Terezie a ta musela rozhodnout. Měla ovšem dobré a myslící poradce a trochu té laskavé despocie by neuškodilo ani té naší v uvozovkách demokracii. A myslím si, že by to mělo být i v jiných oborech a neměla by bujet v uvozovkách co chcárna. A pokud jde o kůrovce, pase se na stromech zhruba 90-letých a v místech, kde se smrky v uvozovkách radostně vysazovaly. Chybí však jeho predátoři, zvyšujícím se turistickým tlakem. Plaší se ptáci a ti nehnízdí. Kolik jste například viděl v poslední době datlů či datlíků? Asi málo. A přitom to jsou ti nejlepší pomocníci v boji s kůrovcem. A potom chodící a koukající se fořti či hajní. Otázka. Nic není jako dřív. Světová a velevýznamná organizace WWF je na rozpadnutí, byť se o tom již raději nehovoří. V druhé polovině minulého století to byla velká ikona, hrnuli se sponzoři, dobrovolníci. Po nedávných aférách, kdy bývalý její čestný prezident a španělský král Juan Carlos si jel do Afriky zastřelit slona a veřejnost se to dozvěděla jen díky tomu, že si tam pošramotil nohu, to šlo s organizací z kopce. Dokonce byl natočen dokument Černá kniha WWF, který se u nás samozřejmě nikdy neodvysílal, kde se hovořilo i o tom, jak si bohatí biznismeni jezdí zastřílet chráněná zvířata do rezervací. Logicky tedy příjem od dárců totálně zeslábl. Je to krize hodnot a osobností, kterou můžeme poukázat třeba právě na tuto organizaci. Je to hluboká krize morální a zpupnost mocných, kteří už nevědí, co by chtěli. Mají peníze a mohou si to dovolit. Vždyť jenom vezměte ten v uvozovkách malý případ od nás, kde si bohatí zařídili dokonce tygří jatka. Jsem jen zvědav, zdali bude publikováno, jaký ti všeho schopní chlapíci dostali trest. Nyní se hovoří o zpřísnění chovu šelem, ale zatím jen hovoří, kolik ještě tygrů bude muset zahynout pro potěšení pověrčivých Asiatů. Ostatně, četl jste knížku Ostrov v nebezpečí, tam už její autor kritizuje a dost tvrdě všechny ty velevýznamné organizace ochránců přírody. A to prosím, knížka vznikla někdy v 60. letech minulého století. A že se to nepublikuje u nás, asi u nás máme jiné starosti. Třeba, aby naše senátní volby neovlivnil Putin. Když je teď ovlivňuje i v USA. A vůbec neposlal tam toho krále? No nic, to jen narážím na většinu našeho zpravodajství a chce se mi mimořádně napsat. Ale pán Bůh to vidí. Další otázka. Také zapomínáme na osobnosti, na které bychom měli být pyšní. Nedávno to bylo výročí zakladatele Králové dvorské safari inženýra Josefa Wagnera. Nyní koncem srpna zastřeba světově uznávaný zoolog, etolog a dlouholetý ředitel pražské zoo, profesor RNDR Zdeněk Veselovský, DRSC, doktor věd. A třeba na podzim náš neobyčejný cestovatel profesor Běhounek. Víte, shodou okolností jsem všechny tři znal. Byli to velcí lidé a především svou skromností by mohli dávat příklad mocným tohoto světa. Jsou pevně zakotveni v mém srdci, ale odhaduji, že se na ně moc nevzpomene. To se v novinách objeví, že se stala pro světovou kulturu velká tragédie, neboť se ufetovala ta a ta roková zpěvačka či hollywoodská herečka. Vědci a zejména
zejména přírodovědci jsou na tom špatně. Schválně se podívejte do novin, bude-li v nich zpráva, že ve čtvrtek zemřel náš a také světový paleontolog Rudolf Jan Prokop. Mimo jiné jeden z téměř neznámých hrdinů pražského povstání. Zatím vyznamenáváme strýčky politiků, navíc nemoc úspěšných. Bylo by dobře, kdyby alespoň parlamentní listy na tyto velikány české a světové vědy vzpomněly. Když hovoříme o horku, říká redaktor, suchu a požárech. Poláci si s pomoci Švédsku udělali výbornou kampaň. Televizní štáby doprovázely kolony polských a hasičských aut, které vyjeli na pomoc při hašení desítek požárů ve Švédsku. Polsko má tím velké plus i v Evropské unii. My jsme toto ani nezaznamenali. Ostatně byl jsem překvapen, jakou novou techniku Poláci mají, včetně obytných přívěsů pro několikadenní přebývání v nehostinných podmínkách. Velké cisterny nejen na vodu, ale i na pohonné hmoty. Trochu jsem záviděl. Česká republika má, zdá se, jiné priority. Odpověď? To víte, když jsme měli tak dlouho vládu bez důvěry a v demisi. Jsem zvědav, jak na to zareagují lidé ve volbách. Aby Praha nebyla stádo, jak se píše v jednom sloganu pravicové strany. Víte, ono se všechno odehrává od uvědomění lidí, ale ne politického, od jejich získaných znalostí, zkušeností a ne od papouškování toho, kde co slyšíme. V tom můžeme naší první republice jen závidět. Tak vědomostí znalé a zkušené lidi a odvíjí se to od rodiny, školy i práce. Když slyším některé mladé maminky říkat, hlavně aby se dostalo to naše dítě na gymnázium, aby pak nemuselo pracovat. A podle toho to vypadá. Zničili jsme náš způsob výchovy dětí a mládeže, ničíme rozmanitost naší přírody i národního hospodářství a jsme jen krok od toho, abychom odsoudili naše dějiny, na nichž Československá republika vznikla, a to jenom proto, že se chceme zalíbit těm mocným a nemorálním. Vím jen, že hasiči na tom nejsou dobře a ostatním záchranném systému ani nemluvě a o ostatním záchranném systému ani nemluvě. Ale hlavně, že jsou na tom dobře finančníci a různí kšeftaři, kterým se vznešeně říká lobbysté. A věřte mi, že vůbec nezazlívám Polákům jejich reklamu. Hlavně, že těm Švédům významně pomohli. Třeba si toho u nás někdo všimne a stanoví jiné priority, než dosud máme. Jen by to nemělo trvat extra dlouho. Další otázka. Slovensko podlehlo USA, tentokrát v dodávce stíhaček. Již při mém červnovém pobytu na Slovensku se tam hovořilo o tom, že tamní ministr obrany za Slovenskou národní stranu podlehne tlaku Spojených států a zakoupí stíhačky F-16 a nikoli v Gripeny, které máme my nebo Maďaři. Trumpovi se zdá daří tlačit na spojence, aby brali zbraně z USA. Při počtu 14 bojových letadel dodaných za 3 roky, slovenská strana dle různých údajů zaplatí od 1 až do 3 miliard dolarů. Kšeft je kšeft a Trumpovi se daří proto, že na to jeho spojenci slyší. Sám má moc problémů ve své vlasti, takže tlačí do nákupů americké vojenské techniky spojence. A koho jiného by měl tlačit než ty spojence? Zvláště když na to slyší. Uvidíme, jak si poradíme s nákupy my. Mě by spíš zajímalo, proč takové nákupy, kdo nás ohrožuje, ale asi někdo určitě, ale migranty, kteří už útočí na hranice Unie, sem přece bereme docela rádi, až na nějaké ty černé ovce, jako je Vyšegrádská čtyřka, tak možná proto. Ale až tady budou a troufnou si na naše lidi, tak už nám ty obrněnce nepomohou. Víte přece, jak to bylo s mloky.
Otázka. Ještě bych se vás, pane docente, zeptal na to, zda chov zvířat na maso, tedy dobytka, je skutečně tak ohrožující pro naši planetu, jak se to nyní ventiluje. Ony v Číně jsou už oblasti, kde není ani motýlka, ba ani housenky. Řečeno slovy jednoho filmu, všechno vyžráno. Inu, není-li housenek, nemůže být motýlů. Dříve, a není to tak dlouho, snad 10 let, jsme za odstrašující příklad dávali Argentinu a říkali jsme, že hovězí dobytek tam s odpuštěním vypouští ze svého zažívacího traktu plyny, které zvětšují naši ozónovou díru. Tak teď je na tapetě Čína. Věříte, pane redaktore, tomu, že nehostinná skaliska kolem Středozemního moře vyžrali v dávném starověku kozy a ovce? Vidíte, a je to pravda. Mohu vám směle říci, že jsem na počátku 70. let viděl takto vyžrané louky a pastviny v Rumunsku. A co Afrika, kam ty kozy stále vozíme a děláme tomu nesmyslnou propagaci? A mohu vám říci, že je to daleko horší než v Číně, ale ty louky a pastviny, až trochu zaprší, se zazelenají i v té Číně, i v té Argentíně, ale naše zpevněné plochy se už nezazelenají nikdy. Co je potom horší, chov dobytka či neustálé zpevňování ploch? A lidi chtějí jíst a nejsou skromní, už jim ani skopový nejede, řečeno slovy klasika. Kdyby se jedly luštěniny a brambory, oč by bylo lépe, i zdravotně, ale uvařte dětem ve škole hrách, čočku či nastavovanou kaši. Máte tu vzpouru rodičů, kteří jsou to schopni hnát až přes soud, co jejich americky vychovávaným mazlíčkům si dovolili v té škole uvařit. Jaká asi bude ta další generace, se ptám, a jestli vůbec bude řešit přírodu a nejen vlastní prospěch. Na to je třeba myslet a něco pro to udělat. Já vím, že můj hlas je hlas volajícího na poušti, ale i bibličtí prorokové si tak připadali. A tak se snažím otevírat lidem oči a hlavně myšlenky. Další rozhovor je rovněž z Parlamentních listů. Vyšel dnes. A titulek článku zní: Nemine ani týden, aby nedošlo ke rvačkám Němců s migranty, loupežím a zejména sexuálním útokům migrantů. Pozice Merklové je nyní takováto. 3. Znalec přináší nedobré zprávy z Německa. Merklová z politiky odejde, až bude chtít, a ona chtít ještě dlouho nebude. Kancléřka je stabilně druhým nejoblíbenějším německým politikem, možná, že už jí mají i mnozí voliči CDU plné zuby, ale stále u nich převažuje médii pěstovaný zcela nesmyslný kult Merklové jako strážkyně stability a jistoty, což je pro konsenzuálně zaměřené Němce to nejpodstatnější, říká historik a znalec Německa Aleš Valenta. Vy jste ve svém článku na Neviditelném psu poukázal na problémy CSU, kterou v Bavorsku čekají na podzim zemské volby. Většina komentátorů označila azylovou dohodu mezi Seehofrem a Merklovou podle vás právem za vítězství Merklové. Ministr vnitra spojil realizaci azylového plánu se svým setrváním ve vládě. Uvádíte, že CSU zůstal v ruce Černý Petr a jelikož nejsou de facto ničím jiným než bavorskou zemskou organizací CDU, dříve či později se budou muset přizpůsobit levicové politice CDU na spolkové úrovni, a to i v kritické migrační otázce. Tím by však fatálně ohrozili svou identitu a přišli by o podporu stále ještě převážně katolického a konzervativního bavorského venkova, který je páteří jejich elektorátu.
Druhou možností je z Unie, v uvozovkách Unie, CDU plus CSU odejít. Není ale pro CSU lepší Unii z CDU opustit, jít do opozice a získat protestní a konzervativní hlasy? V Bad Kreuz si v listopadu 1976 poslanci CSU v Bundestagu odhlasovali rozbití tradiční společné frakce CDU-CSU a založení frakce vlastní, oficiálně kvůli efektivnější opoziční práci. Ve skutečnosti ale jako důsledek sporu Strauss versus Kohl a důsledek úvah o rozšíření CSU do celé tehdejší SRN jako čtvrté celoněmecké strany. Za měsíc bylo toto rozhodnutí revokováno, stačila pohrůžka CDU, že založí svou bavorskou organizaci. A to za situace, kdy CSU, vedená charismatickým Straussem v Bavorsku, pevně třímala otěže moci a neexistovala žádná AfD. Dnes je CSU v horší situaci, tudíž pokus o samostatnou politickou cestu by byl riskantnější. Ale není vyloučeno, že případný, respektive pravděpodobný neúspěch v nadcházejících bavorských zemských volbách vyhodnotí vedení CSU jako důsledek spojení s CDU Merklové. Ukáže se, že nestačí nezvat kancléřku na předvolební shromáždění CSU. V závorce každé její vystoupení mimo Mnichov by CSU poškodilo, že bude nutno se s touto CDU definitivně a radikálně rozejít, pokud nemá CSU ztratit poslední zbytky své konzervativní image. CSU nepochybně vědí, kam budou tlačit mladé lesbičky v programových komisích CDU, tuto kdysi dávno křesťanskou stranu. Ale základní problém této případné strategické secese CSU spočívá v existenci AfD, která úspěšně odsává konzervativní voliče Unii, takže je pochybné, zda by samostatná CSU dokázala touto cestou alespoň nahradit ztráty, které by vznikem bavorské CDU utrpěla. Otázka, jaká je nyní pozice Merklové v Německu? Vypadalo to, že se její pozice oslabuje. Na sklonku června se nadpoloviční většina, 52% dotazovaných Němců, vyslovila pro kancléřčinu demisi, přičemž za její odchod se přimlouvala i média, jež stála do té doby nejvěrněji na její straně, včetně veřejnoprávních televizí. Podle týdeníku Der Spiegel část konzervativního křídla CDU, vedená Jensem Spahnem, ministrem zdravotnictví a dlouholetým kritikem Merklové kvůli její vstřícnosti vůči migrantům, jednala s koaličními sociálními demokraty o scénáři, jak předsedkyni vlády sesadit. Je nyní pozice Merklové stabilizovaná, nebo je otázkou času, kdy odejde? Jak se na ni teď dívají Němci? Merklová z politiky odejde, až bude chtít, a ona chtít ještě dlouho nebude. SPD je v zoufalé situaci. Nyní ji navíc ohrožuje nové levicové hnutí Aufstehen, povstání, jedné z vůdčích osobností strany levice Sáry Wagenknechtové a jejího manžela Oskara Lafonténa. Takže nějaké pikle se Spahnem proti Merklové považuji za krajně nepravděpodobné. Spahn ve vládě skrotl, ale ostatně i předtím byla jeho pozice vůči Merklové přeceňovaná. Ani za migrační krize na ni nezaútočil. Kancléřka je stabilně druhým nejoblíbenějším německým politikem. Možná, že už jí mají i mnozí voliči CDU plné zuby, ale stále u nich převažuje médii pěstovaný zcela nesmyslný kult Merklové jako strážkyně stability a jistoty, což je pro konsenzuálně zaměřené Němce to nejpodstatnější. Otázka.
A mění se pohled Němců poté, co se objevují zprávy o kriminalitě imigrantů a jejich útocích, pohled na uprchlickou krizi a na imigraci? Pokud by na začátku července se v Německu konaly volby, strany současné vládní koalice, tedy CDU, CSU a SPD, by ve spolkovém sněmu většinu nezískaly, uvedl nejnovější průzkum společnosti Emnit. Naopak roste síla opoziční strany Alternativa pro Německo. Té by přidalo nyní hlas 17% německých voličů, což je pro tuto stranu momentálně rekordní přízeň, uvádí server týdeníku Focus. Poroste podle vás síla AfD? Média horlivě přesvědčují Němce, že migrační krize je definitivně pasé. V závorce daleko méně píší o obřích sumách, které bude ještě Německo katastrofa z roku 2015 stát. A že je vlastně všechno v pořádku. Nemine sice ani týden, aby nedošlo k novým rvačkám Němců s migranty, loupežím a násilným, zejména sexuálním útokům migrantů, těchto, jak píší některá pravicová média, hostů Merklové. Ale mainstreamová média o nich informují sporadicky, pokud vůbec, a ostatně Německo je velká země a tyhle události nemají masový charakter. A pak je tu proslulá německá bojácnost, konformita, stádnost. V průzkumech sice vládní strany zvolna ztrácejí a AfD zvolna sílí, ale těch 17% podpory z poslední doby je pořád velmi málo. Pokud nedojde k nějaké spektakulární události typu velkého teroristického útoku spáchaného migrantem, žádný dramatický nárůst popularity AfD nelze očekávat. Domnívám se, že v západních zemích SRN je momentálně strop pro AfD někde kolem 15%, ve východních, kromě Berlína, kolem 25-30%. Jaký je nyní stav německé společnosti? Platí nadále, že tam řádí Antifa a lidé jsou perzekuováni a cenzurováni za své politicky nekorektní názory? Někde jsem například četl, že nechtějí vydat novou knihu Tilo Saracina. Sarazéna. Společenská situace v Německu se nemění. Bojůvky Antify spolu s radikální levicí nadále napadají veškerá shromáždění, která se podle nich vymykají danému názorovému koridoru, jako jsou například pochody stoupenců tradiční rodiny. AfD se nedávno podařilo uspořádat několikatisícovou demonstraci v super ultralevičáckém Berlíně. Bylo roztomilé pozorovat rozvášněné bojovníky proti nenávisti, kterých se pravda sešlo několikanásobně tolik, jak vyřvávají celý Berlín nenávidí AfD. Asi 160 tisíc lidí podepsalo petici proti masové migraci a za obnovení kontroly hranic. Prohlášení 2018 zorganizovanou Henrikem M. Brodrem, Tilo Saracinem a dalšími nonkonformními intelektuály letos v březnu, což nepochybně souvisí s jistým oživením společenské diskuze díky AfD a její aktivitě v Bundestagu a zemských sněmech. Ale vládnoucí elity vytrvale pokračují ve své strategii boje proti pravici, to je v uvozovkách, tedy proti všem, kdo nejsou nalevo a nezdá se, že by jim v tom cokoliv mohlo zabránit. Svědčí o tom i odmítnutí nakladatelství Random House vydat novou knihu Tilo Saracina Nepřátelské převzetí, jak islám brání pokroku a ohrožuje společnosti, třeba že už byla podepsaná smlouva. Odůvodnění: kniha by mohla vyprovokovat antiislámské nálady, ale když nějaký Němec s migračním pozadím šíří protiněmecké nálady, jako například nedávno oblíbenkyně Merklové
Ferda Ataman, dostane se mu ze strany takzvaných německých elit nadšeného potlesku. A poslední otázka. Co bude podle vás hrát za hru nyní Německo v geopolitice? Vypadá to, že se rozbíhá obchodní válka USA proti Evropské unii a Číně. Trump kritizoval Merkelovou kvůli Nord Streamu, ale sám s Ruskem chce zlepšit vztahy. Ke komu se bude přiklánět Německo a kam potáhne Evropu? Geopolitickou konstantou dnešního Německa je fanatický antitrumpismus, který, pravda, Trump do určité míry vyprovokovává svými útoky na Německo a osobně na Merkelovou. Dodejme, že útoky vesměs zcela oprávněnými a potřebnými, například pokud jde o migraci, cla či příspěvky do NATO. Ojediněle se v Německu ozvou hlasy, zejména ekonomů, že Trump má v obchodních a celních záležitostech pravdu, ale k uchu politickému mainstreamu nemají šanci dolehnout. Německo na světovém fóru vystupuje jako vzorný stoupenec liberálních obchodních pravidel, ale přitom nechce vidět, že těží z podhodnoceného eura a vysokých celních bariér, v uvozovkách pevnosti Evropa. Proti Trumpovi se Němci spojí s kýmkoliv, kromě Ruska. Přitom ale například zbratřování s Čínou, která ve světovém obchodě porušuje vše, co je možné porušit, spoléhajíc na svou velikost a nepostradatelnost, prozrazuje, že nynější německá vláda se řídí daleko méně principy volného obchodu, jako nenávistí k trumpovské Americe. Takže to bylo pohledem znalce Německo, dnešní Německo, rozpoložení Němců, politická situace a skutečně, jak bylo napsáno v úvodu, v titulku článku, tak to vůbec nejsou dobré zprávy. A Parlamentní listy do třetice dnes vyšel článek Nový megaprůšvih. Svět zaměstnává nová krize. Měla by vás zajímat nebo nás zajímat. Jen několik týdnů po prezidentských volbách děsí Turecko už podruhé v krátké době celý svět. Tentokrát kvůli finančním problémům, které mohou podle expertů způsobit další globální finanční krizi. Jak americký deník Washington Post zmiňuje, ekonomické problémy Turecka se ještě víc prohloubily včera, když klesla zdejší měna na nové minimum. Problémy Turecka ovlivňují i globální trhy, které v reakci zaznamenaly několik otřesů. Situaci prezidentovi Erdoganovi neusnadnil ani jeho americký protějšek Donald Trump, který rozhodl o zdvojnásobení cel na dovoz kovů. Šlo o odvetu za nechuť Turecka propustit amerického pastora, který je obviňován z podpory terorismu. Samotný Trump na Twitteru připustil, že vztahy mezi oběma zeměmi nejsou aktuálně zrovna nejlepší. Nicméně i přes konfliktní situaci spolu obě země komunikují. Prezidentův poradce pro národní bezpečnost John Bolton se v ten samý den setkal s tureckým velvyslancem ve Spojených státech Serdarem Kilicem. Mluvčí Bílého domu Sarah Huckabee Sandersová následně uvedla, že se hovořilo o americkém pastorovi i obecně o budoucích vztazích obou zemí. Podle amerického deníku si za současné problémy může Turecko především samo v důsledku špatných ekonomických rozhodnutí. Něco takového si však vláda nepřipouští a Erdogan vyzval obyvatele země v bojovném tónu, aby se proti vnějším silám postavili.
Doporučil jim také, aby prodávali dolary a vyměnili je v bankách za turecké liry, ačkoliv tureckou ekonomiku by potíže potkali i bez zavedení cel, představují nyní pro vládu největšího nepřítele Spojené státy. Turecká centrální banka v pondělí oznámila přijetí nových opatření ve snaze zastavit oslabování měny. Bankám tak bude poskytnuta veškerá likvidita, kterou budou požadovat. Akční plán na zastavení pádu liry poté představilo také ministerstvo financí. Experti se však shodují, že žádný zázrak se konat nebude. Turecká lira ostatně oslabuje již mnoho měsíců a jenom za letošní rok ztratila vůči dolaru 40% své původní hodnoty. Vedle rapidního snižování hodnoty turecké měny také zemi trápí stále se zvyšující inflace. Ta nyní dosahuje přibližně 16%. To vše dohromady zneklidňuje globální trhy i zahraniční investory. Prezident Erdogan si však trvá na tom, že turecká ekonomika je silná a obvinuje Spojené státy a jejich spojence ze záměrného vyvolávání paniky. Zdroje z vlády dokonce včera varovaly před ekonomickým převratem, za kterým stojí nejmenované zahraniční síly. Tak tolik o Turecku, také nic povzbudivého. No a přesuneme se na hlavné zprávy .sk. Začneme článkem z dneška, který má takto nepěkný titulek, bohužel. Norský lidskoprávní aktivista otevřeně kritizuje Barnevernet. Je to nejhorší obchodování s lidmi, na jaké je možné vůbec pomyslet. Pácháme o mnoho větší zločin než v době druhé světové války. Norská sociálka Barnevernet je známá drastickými zásahy do práv dětí. Medializované byly mnohé případy odebrání dětí ze slovenských, českých, polských a jiných rodin, ale dosud se dost málo hovořilo o tom, že sociálka často stejně tvrdě postupuje i v případech norských rodin. Na uvedenou problematiku poukázal Thor Berglit, který kvůli udání své manželky na 3 roky přišel o své děti, které byly v té době umístěné do dětského domova. Toho přinutilo, aby na tyto praktiky veřejně poukazoval. Rozhovor s norským aktivistou přinesl server idnes.cz. Tak to se tedy divím, ale už dočteme tento článek, protože tady to bude určitě ve zkrácené verzi. Norsko se prezentuje jako skvělá země, ale z některých rodičů dělá podlidi, uvedl Thor Berglit. Věřil jsem, že v Norsku máme perfektní systém. Měl jsem však možnost nahlédnout dovnitř a je to to nejhorší obchodování s lidmi, na jaké je možné vůbec pomyslet. Vysvětluje, že úplně chápe některé Čechy, kteří o norské sociálce hovoří jako o nacistické organizaci. V Norsku přitom lidé zesměšňovali ty, kterým sociálka odebrala děti. Tvrdili, že pokud došlo k omylu, jde jen o jednotlivé případy a že se to týká hlavně cizinců, kteří nejsou zvyklí na způsob života v Norsku. Je to ale jen obranný mechanismus tohoto systému. Týká se to i samotných Norů a myslím si, že pácháme o mnoho větší zločin než po dobu druhé světové války, zdůraznil Nor. A já si to myslím také, je to očividné, protože se ty zločiny páchají legálně. Prostě si počkají ty elity tak dlouho, jak je třeba, zlegalizují určité procesy a pak z toho vlastně lidé
nevidí a také často nemají žádnou cestu ven. Pokračujeme v článku. Přirovnání k fašismu odůvodnil tím, že po dobu války z Norska odsunuli 772 lidí do Osvětimi. Nyní v Norsku každoročně odebíráme 1500 až 1600 dětí z rodin. Děláme to za pomoci policejní síly, která často vtrhne do rodin a nekompromisně děti sebere. Pochopím, pokud je to z důvodu násilí nebo sexuálního obtěžování, avšak pokud je odeberou neprávem, je to to nejhorší, co mohou dětem udělat. Ovšem z 10 případů přitom začíná odebráním dítěte bez vyšetřování a rodiče se až potom obhajují před soudem. Barnevernet se prezentuje jako perfektní organizace a Norsko jako skvělá země pro život. Najednou však prezentuje jednu skupinu lidí jako pod lidi. Vysvětlil, že i v případě odebrání jeho dětí šlo o omyl systému. Byl jsem v říjnu 2014 na služební cestě v Ghaně, kde jsem létal vrtulníkem. Najednou jsem dostal zprávu od bývalé manželky, že naše děti ze školy vyzdvihli pracovníci Barnevernetu, aby se jich zeptali na pár otázek a že je budou mít několik dní v péči. Zajímal mě důvod odebrání a ukázalo se, že matka jim dala pár za ucho. Nikdy jsem o tom od dětí neslyšel, ale slíbil jsem, že hned přijdu a postarám se o ně. Úředníci to však odmítli, protože jsem údajně dceru chytil za rameno a zvýšil na ní hlas. Děti proto poslali k úplně cizím lidem. Chtěl jsem, aby je alespoň nechali u blízkých příbuzných, například u mé sestry, která žila ve stejné obci, ale i to odmítli, dodal. Ozřejmil také, že jeho žena někdy trpěla depresemi a pracovala jen na částečný úvazek. Byla s dětmi doma, já jsem pracoval, živil rodinu a staral se o domácnost. Počase jsme se rozhodli, že každý půjdeme svou cestou, ale zůstali jsme v jednom domě a žili vedle sebe. Měla si najít něco vlastního a střídat se v péči o děti. Potom jsem ale musel odejet pracovně do Afriky. Žena ten čas využila a šla nahlásit Barnevernetu v městě Strin, kde jsme bydleli, že už se mnou nemůže být. Řekla jim, že jsem příliš dominantní, že mám zbraň a že se děti přede mnou schovávají pod postel. Nemyslím si, že si chtěla vynutit odebrání. Mohly za to spíš deprese a způsob, jakým popisovala život naší rodiny. Přiznala, že jim třikrát dala pohlavek nebo je pleskla v letech 2008, 2010 a 2012. Podala to tak, že děti byla kvůli mně. Udělala ze mě vůdu strašáka, který ji utlačoval. Myslím, že když někdo někoho praští, udrě, či když dá někdo někomu facku, měl by za to převzít odpovědnost a nesvalovat to na život v nešťastném manželství. Podle jeho slov vlastní brokovnici, protože je členem několika loveckých spolků. S obavami dětí je to ale podle něj jinak. Když měli děti hodně energie a zlobili, posílal jsem je do jejich pokojů. Potom jsem chodil, dupali po schodech a hulákali. Předstíral jsem, že jsem troll a že hledám děti jako v normální hře na schovávanou. Vždy se tomu smáli. Z popisu mé bývalé ženy však vyplynulo, že se mě děti bojí a že je mohu střelit do hlavy brokovnicí a tak se přede mnou schovávají pod postelí. Byl to poměrně šokující popis a mě samotného by to vyděsilo, pokud by mi tak někdo
popisoval poměry v cizí rodině. Býval jsem soudcem z lidu a takovýto případ bych nechal poslat na posouzení vyšší soudní instancí. Problém je, že vyšší soudy zpravidla dávají za pravdu těm nižším a nepátrají po důkazech, dodal. Podtitulek: Další podobné případy. Pracovníci výboru pro péči o děti nedávno odebrali i 12-letého chlapce, jehož rodiče učili svého syna doma, čili chlapce, kterého učili rodiče doma. Zaměstnanci Barnevernetu přišli pro chlapce v norském městě As v kraji Akershus. 12-letého Kanaďana, jehož otec je Nor, chtěli odvést tři zaměstnanci úřadu. Podle zveřejněných informací spolu s pracovníky úřadu přišlo i šest policistů ve třech autech. Matka celou dramatickou a násilnou situaci natočila na video. Informovali jsme i o případu malé Maxin, kterou norská sociálka odebrala na základě pochybných podezření mladému poloslovenskému páru. O případu promluvila stará mame, to opravdu člověk, tady těch chyb je tolik, že se někdy obtížně odhaduje, co vlastně mají na mysli. I některé ty větné konstrukce dnes v těch článcích byly tedy poměrně hodně složité. Tak to nic, to jsem si jenom trošku postěžovala. Pokračujeme. Takže o případě promluvila babička odebraného děvčete, která si myslí, že norští sociální pracovníci nedodržují zákony vlastní země. Její nevěsta se dostala do pozornosti sociálky, protože sama vyrostla v dětském domově a u pěstounů, čímž byla podle Norů riziková při výchově dítěte. Navíc mladá žena je sluchově postižená, což také zhoršilo její status v očích Barnevernetu. No to je neuvěřitelné, tak oni přímo ty děti cpou pěstounům pod různými záminkami, to ještě to, co tady zaznělo, tak relativně je pochopitelné, že by to třeba muselo být prošetřeno, jestli to není pravda, ale pokud ty děti berou na základě toho, že v lednici zrovna nemáte pomeranče a podobně, nebo že dítěti nedovolíte jít na diskotéku, no tak to je jasné kradení dětí. Takže oni je kradou, dávají je pěstounům a potom následně ty děti, nyní již dospělé lidi, které vyrostly v pěstounských rodinách, tak je berou jako rizikové. No to přece nemá hlavu ani patu něco takového. Ještě dokončíme článek. Mezi mediálně nejznámější případ patří odebrání synů Češce Evě Michalákové. Případ odebrání dvou synů matce začal na podnět učitelek mateřské školy. Navzdory tomu, že to v norské školce všichni věděli, že jednomu ze synů diagnostikovali reflux a nařídili dietu, lékařská doporučení nejenže nedodržovali, ale udali oba manžele pro podezření z pohlavního zneužívání. Tomu předcházely opakované stížnosti paní Michalákové na nedostatečnou péči ve školce a přehlížení šikanování mladšího Davida ze strany spolužáků. Uvádí se v petici, která byla zahájena s cílem dosáhnout návrat synů jejich matce. Následně v květnu 2011 norská sociální služba oba chlapce rodičům odebrala i přesto, že ze strany policie po vyšetřování nepadlo žádné obvinění. A když už jsme v té Velké Británii, tak se podíváme také do Londýna. Včera vyšel krátký článek na Středoevropanovi a je to opravdu otřesné. Jestli teda něco podobného se bude dít tady, tak si nedokážu vůbec ten život si nedokážu představit. Británie.
15 útoků kyselinou týdně, z toho 3/4 jsou v Londýně. Fenomén, který v Evropě trápí hlavně Velkou Británii. Útoky kyselinou se v této zemi stanou asi 15krát do týdne, z toho k většině z nich dojde v Londýně. Mezi lednem 2015 a květnem 2018 došlo v Británii celkem ke 2602 evidovaným útokům, což vychází na 15 týdně. Člověk si marně vzpomíná na alespoň jeden takový útok v České republice. Zaplať pámu, že to tady ještě není. A toto číslo v Británii stoupá. Mezi lety 2007 a 2011 jich bylo jen 100, což je stále obrovské číslo, ale současná situace je nesrovnatelně horší. K většině útoků, 73%, dochází v Londýně, ačkoliv v tomto městě žije jen 12% populace. Londýn jakoby už ani nebyl anglické město. Vždyť Angličanů zde žije už jen asi třetina. Většina útočníků i většina obětí jsou černoši. K útokům dochází jak v rámci válek gangů, tak jde i o útoky na nezainteresované osoby, kde se útočník, člen gangu, musí v uvozovkách zapsat. Následky zranění bývají obvykle devastující, zvlášť pokud je zasažen obličej. Takže z kolika, že to vzrostlo? Ze stovky na 2602 za stejné zhruba čtyřleté období? To jsou skutečně neuvěřitelná čísla. Tak. Další článek ze Středoevropana má titulek Lidé chtějí o víkendu skvatovat na zámku Matěje Stropnického. Recese nebo vážně míněná věc? To se pozná o tomto víkendu. Facebookem letí událost pod názvem Skvatování na zámku Matěje Stropnického. Tento neúspěšný politik ze strany Zelených si totiž se svým homosexuálním přítelem pořídil zámek a jejich stěhování už se stalo terčem řady lidových vtipů i seriózních námitek. Nejnověji dvojici hrozí, že jim o víkendu jejich zámek obsadí skvateři, nebo tedy skvoteři. Ale pozor, ne ti levicoví, se kterými je Matěj zajedno. Lidé totiž objevili starší Stropnického vyjádření právě na adresu levicových skvoterů, kdy v diskuzi na iDnes řekl Dobrý den, skvoting považuji jednak za projev autonomní kultury, jednak za společenskou kritiku společnosti, v níž vlastnictví je deklarováno jako nedotknutelná hodnota. Obojí je mi blízké. Šlo tehdy o debatu související s pražskou klinikou, kterou obsadili anarchokomunisté a někteří lidé, jako právě Stropnický, toto obsazení domu, který jim nepatřil, schvalovali. Teď se mu jeho slova mohou vrátit jako bumerang. A to o víkendu Stropnického zámek, obsadit a žít v něm, má v tuto chvíli zájem téměř 6 tisíc lidí. Pokud o víkendu dorazí jen 1% z nich, bude mít Matěj co dělat. Na jeho argumenty, proč by případní skvoteři měli jeho soukromý majetek opustit, už se celý národ těší. Tak to je alespoň něco trochu úsměvného, i když jinak samozřejmě to celé k smíchu rozhodně není. A na závěr se podíváme na zvědavce ve zkratce. První článek. Charitativní organizace HUK radí britským dětkům a babkám. A teď se, přátelé, podržte a nejprve si tipněte. Teď už vám to prozradím. Radí britským dětkům a babkám, jak změnit
pohlaví. Britská charitativní organizace HUK radí přestálým Britům, jak si nechat změnit pohlaví. Jeden z nejstarších babochlapů dávaných za příklad je Ruth Rose, otec tří dětí a čtyř vnuků, který byl ženatý 43 let, dnes je mu 83 a operaci změny na ženu podstoupil v roce 2014. Operace stála 4000 liber, což je 115 000 korun a byla plně hrazena ze sociálního pojištění NHS. Takže poté, co začali umožňovat dětem od 12 let učinit ze sebe hermafrodita, rozšířil satanský moloch svou nabídku i druhým směrem a dovoluje provést tutéž sebedestruktivní operaci i starcům. Ono totiž tam jde mimo jiné o to, že Bůh, ke kterému se oni modlí, ti satanisté, Bafomet, tak je skutečně hermafrodit, takže to je ještě taková vlastně další moucha, která se touto agendou zabíjí. Další zpráva je vlastně pozvánkou, kterou vám ráda přetlumočím. Pozvánka na dramatizovanou četbu hry Lenky Procházkové Rozhovor v Moskvě. Bude se to konat 23. srpna 2018, čili přesně po 40 letech v 18 hodin ve Valdštejnské 14, Praha 1, vstup ze zahrad, čili je to v jazzové sekci. Vážení přátelé, pokud byste měli zájem, tak rozhodně, domnívám se, ta akce za to bude stát. 23. srpna 2018 paní Lenka Procházková a četba její hry Rozhovor v Moskvě. Tak vážení a milí přátelé, a touto pozvánkou se s vámi pro dnešek loučím. Děkuji vám za pozornost, přeji vám krásný zbytek večera a zítra se těším opět na slyšenou.